Dámy a pánové, vítejte u prvního videa ze hry Paint the Town Red. Původně jsem vůbec nechtěl tuhle hru natáčet, ale dneska jsem zjistil, že tam přidali mod čtyřrukýho monstra. Dělám si prdel, přidali jsem kooperaci a proto prosím, přivítejte mýho bratra Growyho. Tyboj, kde jsi nechal taková luxusní bratka? Ale co si tě pamatuju, tak jsi ještě neměl tolik vrásek. Každopádně, vítej tady. Nicméně, co je vlastně Paint the Town Red? Představte si Hotline Miami, který opíchalo Minecraft. Prakticky tu máte za úkol v jednotlivých arénách, v jednotlivých lokacích udělat jednu jedinou věc. Zabít všechny a do toho přežít. Máte nějaký speciální síly, máte mlácení, máte kopání a můžete brát cokoliv, co tady je, jako zbraň, pokud to je dostatečně velký, nebo respektive dostatečně malý a není to přibitý k zemi, ke stropu nebo podobně. Grobiáši? Ano. Nejdřív si tady prohlídneme podnik, ok? Nejdřív si prohlídneme podnik, takže. Měl by tady být. Dnešní večer. Jo. Mělo by tu být celkem 70 lidí, který budeme muset zabít. Děláš si prdel, jako ty jsi vybral nějaký bar a jediný, co tě zajímá, tebe nezajímá muzika nebo něco takového. Tebe zajímá, kolik lidí tady je. No tak samozřejmě, když je jediný úkol, je tady rozflák a podívej se na toho jelena, ale ten je úplně jak z Evil Dead, akorát se nebude smát. To je nějaký ten ring, chlapci si tady užívají. Ty proč vypadají všichni stejně? Proč mají všichni ty stejný, ale dobrý, tady ty už mají slušný mustáž. Podívej si, jak ten steak, který si užívá, ten frajer. Tady to je nějaká pětihvězdičková obsluha, máme tady živou kapelu. Ty kráso, jedny bicí a dvě kytary. OK, cold school, old school, podíváme se, co tady je vzadu. Dobře, sem asi nemáme jít, tady zbytek kapely, dobře. Co tady je dál, ještě to projdeme. Nějaký ty tága, kde mají ty kulébr, tady je kulébr. Samozřejmě, kuličky nejsou kulatý, protože že takhle toho odchodí. Tady jsou záchody. Ne, tady je sklad. Tady se chrápe. Tady je, o! Kurva, tady je šéf a má tam i trezor. Tam nejdem. My se rozflákali. Tak, co ještě tu máme? Kuchyň by tu měla být, že jo? Jistě. A pak je tady někde employees only. Jo, ok, tak jo. Já myslím, že si dáme Pivsona podlouhým dní práce. Co ty na to, Growy? Co jsi to udělal? Děláš si prdel! Co jsi kurva udělal? Ty pičo, každý chlap sám za sebe, beru sekáček. Do pičeve, hnusný parchanti. Tak. Já jsem otočil na tu rozlech, ale jednou byl capek za mnou s baseballkou. No ty vole, to nevíš, že tady se nemůže kurva líst na hajzli. Tyhle tohle je jak v Ostravě, tady si to vidláci berou hodně, hodně osobně. Tak jo. Dámy a pánové, pokud vám chyběly z vašich dětských let na vesnici nějaké ty pořádné hospodské rvačky do krve, tak tohle to je hra přesně pro vás. Ty máš stoličku, ty hnusnej zmrde. Kde seš vůbec? Jseš nahoře? Ještě jsem nikdy neviděl, že hej, pojď za mnou, pojď na schody, pojď nahoru po schodech. Na schody? Vezmeme tágo, pojďme nahoru. Ale celkem dost. Kurva, dobrý, to probojujem. Jasně. Vykopej je z toho pryč, ty bariéry a ze schodů se výborně skopávají potom. To je ono! No co ještě hlavou jebl o ten vršek, to bylo excelentní. Kurva, je to docela blbý, já mám málo životu už. Už? Jo, už teď mám málo životu, ale to je v pohodě, já to přežiju. Půl litr, ano, chtěl bys půl litr zmrde? Dobrý, mám shockwave připravený, mám ho pustit někam. A jdu dolů pustit shockwave. První ale speciální ne. Abilita. Nádherný. Děláš si prdel. Nádherný. Kapelu. Teďka jsi nasral i tu kapelu, ty vole, jo? Aha, no tak to nám přestanou hrát hudbu, ale to je dobrý. To je něčí ruka, nebo si nejsem úplně jistý. Zemni! Tyhle, tady už není nic, co bych mohl vzít, tady je všechno rozbitý. Další židle, co to? Ty vole, ty jsi udělal ten shockwave dole a oni vylítnuli až nahoru, hodně pěkný. Jo, to je, takhle to funguje. Tak pojď. Kurva, au! Už mě tu mátí, ty vole. Sviňák se stágem. Dej mi ten tác, hoď to po nich všechno. Ty ma koukej, kolik jich tam je. Já tam házím všechny půl litry, který tady najdu. Ty píš, on mě zajebal kytarou. Jak tam zalítnul na ten stage. Do prdele. Tady kuchaři to mají v piči, ty si tam připravoval. Důležité je business, ok, zákazníci musí být spokojený, ačkoliv všichni jejich zákazníci se právě zabíjejí ve druhém patře. Šéfík to má taky docela v piči. Ty se tady řežou ještě furt. Hele, jako já jsem mrtvej, jak seš na tom ty? Já taky celkem docela špatně. Kolik máš životu ještě? Mě tady gangbango, už jenom čtvrtku. Senek, když tak klepnout a dáme to odnova, tentokrát už budem připravený. Zajdeme do skladu pro nějaký ty baseballky. A pořádně to rozjedeme.
Ta... Vezmeme si nějaký zbraň, baseballka by měla být overpowered. Počkej, jestli mě nějaký, pojďte mě zbít. No, ty mi nandaj. Mě tady zbije půl litrem. Tím půl litrem, jak tě pořádně jebe, ty flašky jsou docela silný. Každopádně trvalo nám to necelý 3 minuty, zabili jsme 26 lidí ze 78, použili jsme 15 zbraní a tak podobně. Každopádně já to vrátím do menu a dáme si druhý kolo. Hej, Grovejaši, kde je ten píčus, co ti obtáhnul auto? Kde je ta to je on, ten modrý. Modrým? OK, tak drž. A na tři. Raz, dva, tři. Dobrý, tak jo, mayhem, beru znova sekáček. Ten jeho kamarád, se kterým se bavil, mu ještě mrdnul půl litrem. Tyba, ten, cože, ten jeho kámoš, se kterým tam, podívej se na tu frontu na těch schodech, oni tady jsou úplně připraveni na ten beating. Kapela to má v piči, to je dobré. Tak, chlapci, já tady vezmu krapetím sekáčkem. Pacha na kapelu, ty vole, dostat sekáčkem do zubů, to musí bolet. To není příjemný. Já to tady vezmu u toho, já si vezmu tenhle ten růžek. Jo. No, jedna baseballka je tady na hajzlech a ještě tady je nůž na vlastně na vrchu toho baru. Jo. Ty židle jsou docela dobrý, akorát se strašně rychle rozpadnou. Ha! Půl litr do ksichtu. Ale ty lahve jsou docela dobrý, oni se nezdají. Ale když je potom rozlomíš, tak myslím, že pak máš tu ostřejší. Tvoje pesky do hlavy, to jenom cinkne a je tuhej, skurvisin. Už se už běžím. Dobrý. Krásný. Pěkný. Já už mám berserka. Moment, hodíme tady nahoru. Chci se probojovat skrz ty schody. Jdeme nahoru, tam jsou dobrý věci. No, ty máš mikrofony, skvělý. Já vezmu kus masa. Ty vole. Hej, kytara. Jo, tu vem. Dobrý, nice. Už je na sračku. Ještě něco zbylo vůbec? To je tady, jo, půl litr malej. No, já se tady obklíčil, pojďte to dělat. No, oni sem vlezou, no. Vidíte, vždycky chtějí totálně znásilnit s těma jejich obličejema. Dobrý. O ty vole! Strefil frontmana! Jak rozbil toho frontmana. Hele, chceš vidět? Já ti ukážu bicí solíčko. Solíčko na bicí, Joeyho Jordisna, ok? Může okay, být? Okay, tak, poslouchej. Okay. Děkuju! Ty vole, frajer nás tady mlátí celou dobu zezadu. Okej. Hele, musíme se dostat skrz ty schody. Já se o to postarám. Teda vlastně tři ability, které si nabíjete vlevo nahoře. Což první je teda Shockwave, potom je Berserk a potom Smite se Smite. Moment. Tady čistím. Docela dobrý průchod, ne? Myslím, že jsem to celkem na těch schodech docela vyklidil. Tak, já vezmu ještě tady židlu. Pojď ti čuráku. Oh nice, já mám smite. Co vážně nasraný, jo, ten smite. Si uděláš z ruky takovou pistoli a střílíš na ně božský hněv. Přesně. Je to docela dobrý. Tyve, pojď někoho snipenout. Oni už jsou tady všichni tuhý. Tak jo. Jo, pojď do těch, to je soukromých těch. Jo, VIP tady mají pokoje. Už jsme vymlátili pokoje. Všechny normální sedláky. O ne! Ne! Kuchaři, bacha! Asijský kuchaři! Kurve, ty tě namilou do suši, kamaráde, ty si jdou pro tebe, protože jsi z množírny, ty čupko. Ty vole, modli se za to, aby si nebyl křupavej, protože jinak tě sežerou. Ne, pane Tionk, já jsem měl vaše suši velmi rád. To píče. Tak, ještě, že tady není friendly fire. Hej, máš kupané, ty píčo. Tak, tohle to si vychutnám. Nevšimněj si mě, já si tu užívám trošku tý krve. Ještě jeden to přežil. Někam spadly ty nože, ale vůbec tak. Jo, mám sikáček. Hej, z něj to prostě nepřestává stříkat. Oh, hele, mám ten nůž. OK, tak. je tady boss s mašetou. No, tak už není. Už není. Moment, by hot. Krásně. Nejednou máš za sebou. Mám tu mačetu. Dobrý, hodně pěkné. O, baseballka, nebo to je noha od stolu. Ne, to je baseballka, pěkný. Dobrý, tak počkej, ještě ho proskováme tady nahoře, jestli jsme někoho nezapomněli. Bože, tohle je takový krvavý masakr. Tady u toho rohu jsem se fakt vyřádil. Tak, tady je úplně čistý, zároveň. Ukáž? Ale tady toho trubka, je tady peach skurvená. To si vem, to by měla vydržet. Už za námarou další zleva. Dobrý. Jeden je v piči. Tady nahoře jsou... už nikdo. Postarej se o ně, pěkné. Dodělávka. Tak. No já myslím, že to máme, počkej, co to? Jste jednou nechal, on ještě vstal. Už jdou po skorech nahoru. Jo. Co s váma, hoši?
To je ta baseballka, boží. O, poslední 9 tady má kus bejvá, to pravděpodobně dáme. To je čumo, co tady... Co to kurva? On ještě vstane? On je tam oběšený a ještě vstane? Co to má bejt? Kurva, tady už není nic, co bych vzal. Saveu, tady nějaký safe a tam je sekáček, nice. Do prdele, hele, já jsem úplně v řiti, já už nemám absolutně žádný životy. A to je v pohodě, já to dodělám, já taky, no mě celkem naklepali, ale jinak. Já je tady budu blokovat na schodech, doufám. Dobrý, pěkný, tam pěkný, poslední tři animáci. Ty už jsou tady dole v tom backstage. Kurva, trát na tohle to jebu, je tady ještě něco, co můžu použít, a. Ježišmarja, tady je ten boxer! Hej, to je ten boxer! Tady je předposlední, který nám zbývá. Dobrý. To je on ten boxer. Ruku, Ivan Dra... Co jsi mu to udělal, proč nemá ruku? Já nevím, ale pořád žije. Ty vole, to, že má v sobě tolik testosteronu. No, já ho uházím půl litrama. Tady v tom skladu je úplnej skat pánviček shurikenu a ostatních věcí. Počkej, já ho tady bejtím. Dobrý, ještě si pojď pro jednu láhev, ty kreténe. O, o, o! Ty vole, on je nesmrtelný! Zkusím shuriken. Co? Ty vole, on už má v sobě 3,5 litry. Střepy tam má na obličeji. Kouli má v sobě! Na to píchá. Jdu do kuchyně. Ty vole, to není možný, on má už úplně zničený obličej. Já o něj rozbil skurvený kastrol. Ty kokot! Zabil ho steak. Aha. Zabil ho steak. Ty vole, víš co, to jsou ty kulturisti, to jsou ty sportovci, ve, ty prostě potřebuješ něco tučného na ně najít a to je zabije. No, no, fakt je tady pánovička, jsme ani nebyli, tu toho stejku, co tady to mají. Proč nice. Má kurva mačetu v lednici? No dobře, každopádně já myslím, že to máme, já myslím, že to rozhodně máme. Prdele, tahle hra, ale ta hra je fakt dobrá, super jednoduchý, ale ty takový masakry gigantický, co jsme tady nechali, podívej se na to, podívej se, co jsme způsobili. Ne, vítězně prohlédnout, je, co jsme spáchali, co to? Jenom kvůli tomu, že ti tady nějaký kokot obtáhnul klíče, tak se tady servala celá gigantická hospoda, celý prostě biker klub, motorkářský klub a všichni tady jsou na sračku, vymlácený zuby, rozflákaný hlavy. Uchvatný, tohle to bude stát slušnej Myland. Každopádně jo, já myslím, že si dáme ještě další mapu, co ty na to? už jdu. Oh yeah. Nice. Oh, cítíš ty beaty, growy? Aha, cítíš to? Ten Perturbator, ne? No jo, já ti dám Perturbatora, ty gaylorde. Nicméně jsme v klubu Beattown a je čas na nějakou tu pořádnou páteční zábavu. Hele, černý vyhazovač, si že nám rovnou rozseká držku, ne? Dobrý den, pane, to, že máme tady pěsti styčený, to znamená, že jsme připraveni trsat, jdeme to nejdřív projít, co tady máme, takže. Jo. Ano, stojí všude černý securityáci, nevím, jak se ohledně toho mám, co jsi udělal? Já šel jen na hajzl. Ty vole, nemůžeš chodit na hajzl na těle z těch soukromých party, kurva! No v tom případě jdeme barmana rozsekat jako prvního, tyhle už se kryjou. Nebo se kryjeli už ty předchozí, já si nejsem jistý. On tady má nunčaky. Cože? A oni taky, ty černoši taky. Ještě není ani mrtvej tvé ten za tím barem, jsem mu hodil dvě flašky do ksichtu a furt není tuhej. Tyhle ty mají mnohem tuší kořínek, tu DJ tu jede, vypadni DJ. Skurvil si teďka hudbu. Já vím, já to zamixuju. Tak to prej nezamixu. Tak to prej nezamixu. Dáme to ještě jednou, okej? Okay? Stej úplně, to jste úplně posrat, protože jsi šel zase kam nemáš jít. Zákazníci, nechoděj na hajzly. Stej vytíráš koulema podlahu. Do prdele, tak jo, tentokrát to neposer, chovej se slušně. Do té doby, dokud se nedohodneme, kdo bude náš první cíl. Nikam nechoď. Haha, je tady bílej vyhazovač. Kam jsi minule šel, že tě tam nechtěli pustit? Tady jsou hajzly. A tam okamžitě byli triggered, jo? On vytáhl z ty skurvený mušle, mejdlo a hodil to po mně. Hodil mentolku, no. Jdeme zatrcát, pojď. Jo. Kurva, to je jak ta horečka sobotní noci. Koukej na to, mám pohyby jak Travolta. Ojej. To ne. To, ale tenhle ten má ale fakt ty pohyby. No nic. Co tady ještě máme dál? Tady je samozřejmě DJ. To nesmíme sejmout, jinak nám přestane hrát hudba, i když možná bychom mohli trošku uklidit. Tak, počkej. Tady je bar. No vezmu jistě. Si tady něco málo. Pojď si, čapni si nějaký drink. Jsi připravený? Na co? Jsi připravený? Na co? DJ!
Ta hudba stojí za hovno! Koko to je? Co to? Ok, tak není mrtvý, ale máte i baseballku pod stolem. Kurva, to se rozjelo. Dobrý, tak vem tu baseballku, já si jdu podívat, co mají tady. Našel jsem nůž. Tyhle ty černý securityáci jsou seriózně připravený tě rozjebat. Dávaj hrozný poškození těma zbraněma. Ale dobrý, dobrý, dobrý. Má baseballka, pěkné. Yes! Ty pará, kdyby mu dával Licky Bam Bam. To co jsem zase tady sakra udělal. No jo, no, se to tady trošku namlátil. Dobrý, s tou baseballkou to jde pěkně, mám připravený shockwave. Já jdu taky. Jdeme na to. Pojď na, jo, na plac, na plac. Jo, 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 to tady nahodím. Skoro jak se dával ten power, jo. Oh. Oh. Tohle to je můj taneční plac, baby. Z tej skurvy repráky a všechno. Barman ještě furt, barman to má docela na háku, ten si tady užívá celkem. Tak, z tej krape pokopu, chlapci, jenom procházím, čurani. Kde tady ještě něco bylo? Ještě já si jdu podívat na ty hajzly, jestli tu nebude mentolka. Ježiši! Hej, jsem zaseknutý na to hajzlech jsi... a chtěj mě tady rozplákat. Celý squad jde za tebou na hajzl. Jo, jo. Ah! Podívej se, ty vole! Vypadá, kdyby tam byla glory hole, jak tam všichni chtějí. Hele, já udělám shockwave na hajzlu. Vypadněte! To si děláš, brde! You shall not pass into my hajzl! Kurva, ale jedou tady slušný beaty. Počkat, tady jsou schody nahoru. Tady jsou securityáci. Mám sekáček. Ty ale dostávám docela. Bacha, má tágo, nebo co to má? Mačetu! Hej, tam byl nějaký frajer v bílém obleku a úplně mě setnul. Ty vole. Tady nějaká VIP room. No já vidím, já nemám kameru na tebe. Nějakýho mob bosse. A jo, už jo, už jo. Jo, něco je za tebou na tom stojanu, nebo ne? Na tom stojanu? Na tou židlí, co tam má. To nejde no sebrat, ha? To vypadá jako... No tady měl být asi katana, někdo už jí vzal. No on jí vzal, že jo, to byl ten cápek v tom bílém určitě. On tam má dokonce i kokeš na tom stole, to je tutovej kokeš. To jsou prachy. Aha, můžeš je házet. Balíky peněz. Tak počkej, tady jim, o, mami, mám katana, ne, to je mači ten. A to ne, nevím. Tu katanu tam měl někde ten bílej frajer, ale já nevím, jestli je mrtvej už. On je sundal a tam byl vyloženě skurvený kostlivec chodící. No to jo, oni totiž jak do sebe mlátěj, tak oni se dokážou úplně servat až na kost, ale jim to nedává poškození, ty jim dáváš poškození. To, že se oni mlátěj, to je jenom na efekt. Nicméně dáme to ještě jednou a tentokrát se pokusím nezhebnout. OK, Growy, pamatuj, jsme tady jenom pro ten kokeš, jenom pro ten kokeš. Přesně tak, nenápadně, aby na to nepřišli. Hezky v klidu, jenom přesně, jdeme na ten deal. Ty jsi prošel dveřma? Co? Ne, Paul Bulva není nadšenej, Paul Bulva není nadšenej. Bacha běží na tebou s tou katanou. Zajeb ho, ať máš tu katanu. Ten je silnej. Krávo, je silnej, samozřejmě, že jo. Já ho uházím penězma. Já udržím ty dveře. Dobře, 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 dobře. Kurva, já nemám nic, co bych po něm ještě hodil. Už? Ty, on to má úplně na čelist rozervaný, ale stejně jede dál. Kurva, kurva, kurva. To není dobrý. To vůbec není dobrý. Další smrdila jsou nahoru. No je mi to jasný, ale jakmile budeme mít tu katánu, tak tady zakempíme. Ne! Dostal jsem nunčakem. Co to kurva? On tady spražil teďko svýho vlastního. Na baseballka. Jsem nahoře. Je skoro tu, hej. Co se tady děje? No, mám tady z toho tak... Ty vole! Ty jsi taky zhebnul? Jo. To se nedá. To se nedá! On je úplně nesmrtelný. Ty píču, nejlepší jak tady ta disco koule. A jak ty vole to skurvená krychle. LOL! No nic, je, musíme sebrat. Tady, hele, já vezmu. Tady za tím frajerem. Tu má nůž. Takže já mám nůž a jdeme na toho bossa asi. Ty si vem něco tadyhle. Jo, jdeme máš? Vykuchat toho sráče. Jo, pojď. Teď ho, ta, musíme, pojď do něj, pojď do něj. Totálně ho rozsekat, okamžitě. Jo, mu to jo. Nice. Jo, je dole, máš jí? Jo. Paráda, tak enjoy. Tak pojďte vy kundy. Berze. Oh, jak vždycky setnul takový ten zvuk.
To je dobře, já mám nunčaky, takže ať to jede z těch schodů. Ty vole, tady jich je! Tady jich je, tak pojďte. Ty vole, jsem mi nasekal, jak tě bab. Shockwave, pojď. Katánu už mám sice pryč, ale tak. Už došla? Mám nunčaky. Ježiši Maria, tady jsou mrtvoly pověšený na té chodbě. Je to fakt. Ty vole, počká. Já jdu zpátky na taneční pódium. Teda na taneční parket, já jdu zajebat DJ. Táhni kurva! Furt tady ty svoje zasraný hard bass sračky. Ty vole, teďko bez té hudby je to najednou nějaký suchý. Ale to je vždycky, ty vole, to je kvůli tomu, že my vždycky... Minule jsme nezajebali tu kapelu, jsme měli to sami udělat tady. Chcete popelníček, pane Miloš? Líbil se mu. Tak koukej, je toho bossem, on tady prostě stojí a nedává mrt. Tyve, on už vidí, že všichni ostatní sekuritáci jsou hajzlu. To sebral! On má tyč, která má dolar na vrchu. Taková, vole, hůl magnáta úplnýho. Ty vole! Já jsem Jared Leto ze Suicide Squad. Dobře, Shockwave pěknej. Já tady dojebu. Ježiši! Já mu tím dolarem rozšťouchnul hlavu. Podívej se na to, jim to úplně jebe hlavu. O proboha! Dobrý, tyč je v prdeli. Hej, koukej na toho barmana, jak má v prdeli úplně prostě. To moje všechno upíče. Hezký, hezký. Pojď tomu barmanovi, pojď rozbít barmana. Já nevím, kde je barman. Tady, u toho placu, parketu. Kat, mám připravený rage, takže já jdu všechny tak nějak rozjebat. Berserker, a jdem. To lítá. Ježiš, tady tady je ještě dost. To kolik ještě zbývá? Tady musí být někde... Co to je tady za teploušskou party? A dost. Docházejí mi zbraně celkem. No jo no. Takže to musí ještě vyřešit nějak ručně. Házejí popelníčky, jsou dobrý, když s nima trpí hlavu. Popelníčky jsou dobré. Barman. A baseballka na hajzlech. Hej, kolik jich tam je na těch hajzlech? Ty vole, oni vždycky za mě zale... Já se vsadím, že tohle je modrá ústřice. Ty jsem vždycky zalezou za mnou. Tady jsou shurikeny na hajzlu. Excelentní. No jo, fakt že jo. Ha! Kurva, poslední 4, to dáme. Jsem skoro mrtvý, já si jdu ještě tady pro něco, co bych mohl mrsknout. Nějaká láhev, cokoliv, popelníček. Ha! Ještě poslední. Yes! Dobrá práce. Zrbená hlava a je to hotový, jo? Tak, odcházíme. Tenhle klub stejně stál za hovno. Tak jo, tak jo. Každopádně, dámy a pánové. Každopádně, dámy a pánové, tohle bylo Paint the Town Red. Tato hra je za 10 Eček na Steamu. A máte tady vlastně celkem 4 takovýhle scénáře. Příští mapa je věznice, o bože, a pak tady jsou nějaký doky. A potom tu jsou vlastně sandboxové levely, dá se to všechno hrát v kooperaci. A dokonce tady jsou i takzvaný level modifiers, to asi dáme v další epizodě, pokud dáme další epizodu. Že se můžete zapnout, že žádný zbraně, nebo že jsou slabí enemáci, čili to znamená, že můžete zajebat na jednu ránu, nebo že mají úplně všichni mačetu, nebo že máte shocking touch, nebo zpomalený čas a takhle. S tím, že pak tady dokonce i arena, kde vlastně postupně přežíváte další a další wavy, které jsou těžší a těžší a to taky jde projít v kooperaci. Je to docela dobrý, je to hodně jednoduchý ta hra, ale je to dost zábavný. Jenom prostě chodit a mlátit všechny čímkoliv, co najdete. Akorát by to chtělo trošku víc map, ale ta arena, tam toho je docela dost. A teďko právě tady nově je přidaný koop, který docela funguje, jak jste mohli vidět. Každopádně díky moc za sledování. Pokud byste chtěli víc Paint the Town Red, tak určitě mrskněte palec nahoru a my bychom dotočili ještě aspoň to vězení a ty doky a pak bychom třeba zkusili tu arénu všechno v kooperaci, hodili tam nějaký modifiers, aby jsme třeba měli mačety a dávali jim pořádně přes držku. No a jako vždycky, dámy a pánové, nezapomeňte, že každý z nás je jak trošku hovado. V popisku pod videem máte všechny důležité odkazy, včetně hnedka nahoře odkazu na kanál Growyho, čili kdybyste ho chtěli podpořit, tak není problém. A do další epizody zase nazdar. Nazdar.